Od začátku září obnovil Pardubický kraj provoz na železniční trati Moravská Třebová Chornice. Slibuje si od toho jednodušší a pro obyvatele regionu výhodnější cestování. Denně jsou nasazeny dva páry spojů. Je to v časech, kdy to využívají jednak studenti do školy, jednak zaměstnanci do práce. Uvidíme, nakolik se osvědčí a doufám, že region se k znovu obnovení provozu přihlásí. Obyvatelům Moravskotřebovska nevyhovovalo nahrazení vlakové dopravy autobusy, které před 2 lety zavedl tehdejší organizátor veřejné dopravy, společnost Oredo. Dnes tvoří nové jízdní řády pracovníci oddělení dopravní obslužnosti krajského úřadu a reagují přitom na připomínky obcí. Mezi Mladějovem a Kunčinou vlakem jsou to asi 3 kilometry nebo 4, ale autobusem 18, ne-li víc, protože tam neexistuje mezi Kunčinou a Mladějovem silnice. Tyto oba druhy dopravy, ať už železniční a silniční, by měly být v určité symbioze a měly by si vzájemně poskytovat jisté návaznosti a doplňovat své služby. Nové železniční spojení na trati Moravská Třebová Chornice zajišťují České dráhy. Jsou spolu se správou železniční dopravní cesty zodpovědné za hladké provozování trati. Obecným problémem regionálních tratí je velké množství nezabezpečených přejezdů. Kdyby se podařilo tyto přejezdy odstranit nebo alespoň zabezpečit tak, aby tam nemusela být snížena rychlost, podařilo by se nám dosáhnout jízdních dob, které už by byly konkurenceschopné. Pokud bude dlouhodobější objednávka, jsme připraveni věnovat i prostředky. Samozřejmě opravy se musí dělat, ty jsou jasné, prostředky investiční a jejich výše závisí na garanci objednávky dopravy. Nové vlaky na Moravskotřebovsku by měly přispět i k lepšímu spojení mezi Pardubickým a Olomouckým krajem. O dalším rozvoji tamní regionální dopravy rozhodne zájem cestujících.